Buenísimo, te graba. ¡Basta! ¡Halo! ¡Hey! Tak si vidíme, či mi ne, to děláme představení už, ne? Asi jo. Oni došla po to policejní auto, ne? Je, cedula vyvrátila. Urví to. Zaniku to tady zavazí. Vidí on to kučo, že? On jde na špicu. To je nápad jich pustit do města, že? Dívej se, jde na špicu. To je reklama. Co mě ty diví, až budete o mě ve vnitřku v salonu, že? No, tam chce? On tam furt nějak se, že? On tam cítí jídlo. Asi jo. On urval tu cedulu. Jej. Thank you.